ahoj, dneska natočím video s mojí nejlepší kamarádkou. Pojď sem. Ne! No prostě fit. Potom mě tam nezapomeň označit. Fitčeky, prostě, a Já jí budeme říkat, nebudu kolik to stojí. Budeme ukázat, kolik to stálo. A třeba odkaď to je, pokud to teda víme. Jo. Já jí řeknu obličej, protože nebude na TikToku. Jo, ale potom mě označí, to se nebojte. Tak jdeme na... Tady to je nový tričko z New Yorku, stálo to 160 Kč. Potom legíny, který nevím kolik stále, ale takom pajde až 100. Boty za 700. Potom mám ještě linky od Simy. Jo, ona by si to sama zvládnout. Zasenku a trošičku namalovanou pusu. Takže triko asi tak 170 asi. Kalhoty to nevím kolik stálo, ale asi tak něco 200 asi. A boty ty mám zadarmo, ale podle mě, tak když si to vygooglíš, já nevím, tak by asi stály 2700 asi, nevím. Vlastně ty mám zadarmo a udělala jsem si sama na sobě linky, takže a to stálo asi tak fajn, takže dobrý.